Ahoj, v tomto videu budeme pokračovat ve funkcích více proměnných a přejdeme od diferenciálu, který jsme probírali minule, k tečné rovině a normále. Připomenu, že v minulém videu jsme zkoumali tuto funkci a určili jsme tam tento vztah, který mi pomocí diferenciálu, tedy přírůstku v tečné rovině, je schopný aproximovat funkční hodnotu nějaké funkce. Jo, ten diferenciál je vlastně tady tato část. Když tu situaci budu chtít zobrazit a připomenout graficky, tak jsme tady měli bod B, to je tenhle ten fialový, a funkci z rovná se e na x krát y. To je vlastně tady tato modrá plocha. Řekli jsme si, že jsme schopni vytvořit dvě tečny v tomto bodě, jednu vlastně, která odpovídá řezu ve směru x a druhá řezu ve směru y. To jsou tyhle ty dvě tečny. Obě dvě procházejí tím bodem B. No a když tady máme dvě různoběžné přímky, tak vytvářejí tečnou rovinu. Přičemž zatím nevíme, jak určit její rovnici. A to si v tomto videu ukážeme. Ještě se na chvíli zastavme u tohoto vztahu, abychom si ujasnili, co tady je známé a fixní. My u té aproximace vycházíme z nějakého známého bodu, což v tomto případě je bod B. A ty jeho souřadnice, to je vlastně to x0, y0. Popřípadě ta poslední z0, což je ta funkční hodnota. Tím pádem toto celé je vlastně z0 a tady všechno x0, y0, to je vlastně dané a fixní. To, co se tady mění, je to, jak moc od toho bodu chci jít daleko, abych ten přírůstek určil. To je vlastně tady toto h1, h2. Nebo taky jinak zapsáno dx, dy. Vím tedy jistě, že když si zvolím nějaký krok ve směru x a ve směru y, tak dostanu zetovou souřadnici, která určitě leží na té tečné rovině. Problém je ale v tom, že i když toto de facto tím pádem dává rovnici tečné roviny, tak to nevypadá jako rovnice roviny. Tam je vždycky nějaké x a y. A tady mám nějaké přírůstky h1, h2, které jsou závislé na moji libovůli. Abychom se trochu pohnuli z místa, tak já tady vytvořím ještě jeden bod C, který má souřadnice 3, 2 a nějakou zetovou souřadnici, jejíž hodnotu neznáme. A já bych pomocí tohoto vztahu chtěl určit tu zetovou souřadnici aspoň teda přibližně, když už teda ne přímým dosazením zde. Fungovat to bude tak, že já si vlastně určím to háčko, což je vlastně to, okolik jsem se posunul v xovém směru a v yovém směru vůči tomu bodu, který znám. V xovém směru ta souřadnice je o 3 větší než u Bčka a yová souřadnice je o 1 větší. Tím pádem já bych si tady mohl říct, že ta funkční hodnota nebo aspoň její aproximace v bodě 3, 2 je přibližně funkční hodnota v tom bodě B, což je e na 0, což je 1 krát 1, to je 1, plus parciální derivace, to teďka nebudu řešit, to pouze zapíšu obecně, krát ten krok ve směru x, což je h1, tím pádem 3, plus parciální derivace podle y, krát krok ve směru y, což je 1. Teďka uděláme krok zpátky a jenom si uvědomíme, jak jsme přišli na souřadnice toho háčka. To háčko vlastně vzniklo jako rozdíl xové souřadnice toho bodu, který není bod dotyku, je to vlastně ten aproximovaný, což tady je zapsáno jako x, oproti té souřadnici toho bodu, který známe, toho bodu dotyku, kde se ta tečná rovina stýká s tou funkcí. Takže minus x0. To samé platí pro y. No a tím pádem já můžu vzít tady tuhletu rovnici a už ji trochu přepsat. A už to bude přímo rovnice té tečné roviny,
tím pádem já tady budu psát rovná se, ne tady tu dvojitou vlnovku, a budu tu psát, že ta rovnice tečné roviny je ta zetová souřadnice toho bodu dotyku, což v tomto případě, dejme tomu, že je z0, plus parciální derivace podle x v tom bodu dotyku, takže tady je x0, y0. Jo, toto všechno je jedno číslo krát, a tady už nebudu psát h1, ale x minus x0. Plus parciální derivace podle y v tom bodě dotyku krát a h2 vidíme, že je y minus y0. Důležité je zdůraznit, že toto je zde, toto je zde, z0 to je zde. Parciální derivace, to jsou vlastně čísla, která teďka ještě neznáme, ale vypočítáme si je. A to, co mi zde zbylo, z, x, y. Což, když si vzpomenu na obecný tvar rovnice roviny, tedy že ax plus by plus cz plus d rovná se 0, tak to odpovídá, protože tady a, b, c i d jsou vlastně čísla a mám tu pouze tyto proměnné, které vlastně odpovídají nebo musí odpovídat souřadnicím bodů, které v té rovině leží. Zkusme si to spočítat, ono se to celkem rychle ukáže, co tím myslím. Takže máme funkci e na x krát y. Když provedu parciální derivaci podle x, tak y je konstanta a e na x se derivuje jako e na x. Parciální derivace podle y, tak tam konstanta je e na x a derivace y je 1. Takže jako by tu nebylo. Když chceme derivaci v tom bodě B, tak parciální derivace podle x v bodě B, když dosadím za x 0 a za y 1, je teda jednička. A parciální derivace podle y v bodě B, e na nultou je taky 1. Takže pokud chci určit rovnici roviny, tak funkční hodnota v tom bodě, to už máme, to je 1. Plus parciální derivace podle x v bodě dotyku je 1 a to x minus x0, tak x nechávám, protože to je proměna, která tam musí zůstat. A to x0, no to je xová souřadnice toho bodu dotyku, takže 0. Plus parciální derivace podle y, což je 1, krát y minus yová souřadnice bodu B a to je 1. Ještě to tu trošku upravím. Budu to mít 1 plus x plus y minus 1. No a jednička a minus jednička se vyruší. Tím pádem ta rovnice tečné roviny má tvar z rovná se x plus y. Samozřejmě ten vzorec pro tečnou rovinu ten si můžete pamatovat i bez nějaké souvislosti nebo spojitosti s tím diferenciálem. Já jsem takhle fungoval na výšce léta. Prostě tohle je rovnice tečné roviny. Není až tak obtížná a stačí prostě mechanicky zderivovat a dosadit. Co má ovšem ještě další přidanou hodnotu je to, že já jsem tady schopný určit v daném bodě normálový vektor té plochy, která vlastně vytváří graf té funkce. Když si totiž všechno převedu na jednu stranu, takže bych tady měl x plus y minus z rovná se 0, tak jak už jsem zmiňoval před chvíli, ten obecný tvar rovnice roviny je tento. No a ty koeficienty ABC jsou složkami normálového vektoru.
A my to budeme hodně používat potom u plošných integrálů, tam to ještě odvozuju trochu jinak, ale už tady se ukazuje, že normálový vektor a že jo, nejedná se o rovnou rovinu. Jo? Ta plocha, kterou my tady sledujeme, je velice zakřivená. Tak já jsem schopný u takovéhle křivé plochy v libovolném bodě určit ten normálový vektor. A to tím, že provedu jenom pár derivací. Ten normálový vektor je totiž záporně vzatá derivace podle x jako xová souřadnice, záporně vzatá derivace podle y jako yová souřadnice a jednička jako zová souřadnice. Ta jednička je zde proto, že to z prostě před sebou vždycky v tom vyjádření bude mít jedničku. A může se stát, že na to vyjádření narazíte taky v jiném tvaru a to vlastně přenásobené minus jedničkou. To je taky možnost a naprosto platná. A tady tím pádem bych neměl dávat rovná se, že jo? Prostě nějakou šipku. A jde prostě o to, že ten normálový vektor může mířit jedním směrem nebo přesně opačným. Když se podívám na tu naši rovnici roviny, tak tomu vlastně odpovídá tady tento zápis toho vektoru. Pokud bych vlastně všechny ty členy přeházel na druhou stranu rovnice, změnil jí znamenka, tak bych dostal něco takového z minus x minus y rovná se 0 a to bychom zase měli tuto podobu normálového vektoru. Poslední geometrickou interpretaci, kterou odsud můžeme vytřískat, je rovnice normály. Normála je přímka, která prochází bodem dotyku na té funkci a zároveň je kolmá na tečnou rovinu. Protože jsme ve 3D a tam přímky můžeme popisovat víceméně pouze parametricky, tak i rovnice normály bude vypadat jako parametrický zápis. Tím pádem x, y a z se něčemu bude rovnat. No a my z analytické geometrie víme, že to něco je bod plus vlastně souřadnice toho směrového vektoru té přímky. Takže tady bude xová souřadnice toho směrového vektoru, yová a zová a nějaký parametr t. My už víme, jak určit ten normálový vektor. Když už mám rovnici tečné roviny, tak není problém určit, že ten normálový vektor má složky 1, 1 a minus 1. Zároveň souřadnice toho bodu dotyku já znám. To je... Tady je to Bčko, jo? 0, 1, 1. Takže 0... 1, 1 a tady bych měl začít skládat ty souřadnice normálového vektoru. Takže 1 krát t, tedy t, zase t a tady minus t. Kdybych to chtěl už nějak upravit, ať to vypadá rozumně, tak x se rovná t, y 1 plus t, z 1 minus t a protože se jedná o přímku, tak to t jsou všechna reálná čísla. Když to tedy celé zrekapituluju, tak na základě toho, co jsme se naučili o totálním diferenciálu funkce dvou proměnných, jsme si určili rovnici tečné roviny, což je tady tento výraz. Nacházejí se v něm souřadnice bodu dotyku, to je toto z 0, x 0 a y 0, to jsou tedy čísla konkrétní. A je tady i parciální derivace podle x v bodě dotyku a je zde i parciální derivace podle y taky v bodě dotyku. Také víme, že tím, že toto je rovnice tečné roviny, tak koeficienty před x, y a z, když to máme na jedné straně rovnice, nám dávají souřadnice normálového vektoru t plochy v daném bodě dotyku.
No a když známe normálový vektor, tak už není problém určit tu normálu, protože normálový vektor té roviny je směrovým vektorem té normály. Normála je totiž na tu tečnou rovinu kolmá. Díky za pozornost a budu se těšit na slyšenou v dalších videích onlineschool.cz. Díky moc za dokoukání videa až sem. Pokud se ti video líbilo, můžeš mu dát like. A pokud si potřebuješ funkce více proměnných a operace, které s nimi souvisejí, procvičit ještě lépe, tak mám pro tebe sbírku řešených příkladů. Věnuju se tam hodně příkladům na parciální derivace, gradienty, lokální, vázané i globální extrémy. Prostě všemu, co na zkoušce s funkcí více proměnných potřebuješ. Měj se!